Hanka Gelnárová. Celý internet, včetně mě, to naprosto miluje, protože se z toho stala kauza jako prase a já to naprosto miluju a vám řeknu proč. Hanka Gelnárová předevčírem u Eriky s německou vlajkou v televizi. Podle jejich slov si hrála na mažoretku. Vydala totiž omluvu, což je správně, to by se dělat mělo, to podporujem. Strašně špatnou omluvu. Poprvé, co mi můžete takhle vidět jako hromadku neštěstí. Já mi tam tohle, já tam dělám mažoretky, vole, já jsem se přidala k ostatním. Bohužel jsem tady tohle neznala. Pokud jste stejně jako já chodili na základku a pokud jste stejně jako já měli jedničky z dějáků, tak asi víte, že v Německu probíhal v 30. a 40. letech nějaký režim. Neúplně příjemný. Měl několik jako velkých znaků. Kromě knírkatýho pána měl taky znak takový zvedání pravý ruky. Předpokládám, že Gelnárová má hotovou základku.